Takže čaute lidi, jmenuji se Gilmak a já vás vítám u dalšího videa, a to ze série, kterou máme na V12 mezinárodní, a to je Gold Digger, kde se pokusíme, nebo cílem tady té série je dát zabijáka pod 110 level s Warriorem. A já vám teď tady chci ukázat třetího bose, kterýmu jsem se proklikal, a je to vlastně vůdce loupežníků. Měl by to být, pokud se nepletu, je to silák, já jsem ho ještě nezkoušel, takže vůbec nevím, jakým způsobem, jestli na něj budeme mít šanci nebo ne. Každopádně jsem dával monstrum před ním, to byl vykradač hrobů. Ten má 86 level, čili má nám o 4 levely víc. Já mám oproti němu mám 18 cíly víc, ale jak vidíte, dávám o dost menší rány, protože on má prostě o dost větší level. Ale je to hlavně o tom bloku. Dal jsem ho jen tak prostě naštěstí nějakých 2969 HP mi zbylo. A dal goldy, což na Gold sérii vůbec nevadí. Lepší by byl ale nějaký epic, ale tak epiků máme docela dost, máme akorát 2. Tak a jinak tady máme průměrný poškození, jakoby zbraně máme 86, já jsem dneska mi tady padla na výdrž 106k, a když to nepůjde s tím bossem, tak ji asi koupíme, protože, ale potřeboval bych nějaký game, no, ne tenhle, ale uvidíme, já si myslím, že to padne, myslím si, že tam nebude žádný problém s ním, nebo třeba na 10-15 huby mohl padnout. Tak jo, půjdeme rovnou na něj, a za ním je tady už je vlastně větrný elementál, který je, myslím, 52, ale toho si chci nechat až dál, protože on by mi dal level, takže to nechci. Tak a jdem rovnou teda na toho vůdce loupěžníku, no. Dáváme za 16, já mu dám za 8. 2 kryty mi dal, super, bomba, je to paráda. Nemá o moc HP víc než já. Na poprví, ty vole. To nevím, co budeme dělat v tom videjku dál. Takže boss na 50 se padnul, dal nám zbraň se soketem, super, naštěstí, ty vole. Ale jako je halus, že už mi tady padla třetí zbraň. Ukáž, dá nám víc damage, ty vole, dal nám, o trošku nám dal víc damage. To ale fakt nechápu, jako. Takže kdybych měl fakt megální game, tak mi to dal víc, ale ty vole, to může mít jenom lama prostě to. Na 50. levelu zbraň naštěstí. Nevadí. Půjdeme teda dál, takže na 50. levelu, jo, jsme to dali, dal nám dokonce level a půl, tyvo, to zase to tady poleze. A jdem na tohle podlaží, no uvidíme, kam až se dostaneme, ta 50 by měla padnout, jak níž, když se podíváte, má o 400 000 HP míň jak já, má o nějakých 15, je to prostě sranda. Dobrý, nedal nám level, je to dobrý. První monstrum, který nám dal level, 58. Neměl by nám vzít ani sem, typuju. Ani jednu mě netrefil, chudák. Jo, vzal mi 1 HP. A to je při tom prvním útoku. Surovej lupič, jo. 62 level, to schválně. Za 11 000 mu dal, u mě za 5,7. Teď tam je silák, pak by tam měl být... Prostě tahle postava bude úplně super na siláky a na to, no. Na inťáky hlavně, že jo, na mágy. Schválně. Samý goldy. To je dobrý. Další silák. 12 už má síly, takže bacha na něj. Jinak od dalšího videa mi zatím nepřišly zprávy, takže nemusím číst, můžete rovnou vidět. Když tak zkuste mi napsat do komentáře, jestli jste rádi, že čtu ty zprávy, sice to videjko třeba první 4 minuty nemusí být záživný tím, že vlastně vám hodnotím postavu nebo vám čtu ty zprávy, ale pokud by se vám to líbilo, můžeme v tom pokračovat, tak to tam rozhodně napište. Do komentáře, pojď něco, goldy, ty vole. 5, pirát Pepa slaví, to už je 74 level, pozor na něj, to už je o 21 levelů víc než mám já, 8 500 mi dává, tak to by mi neměl dát. Kolik tam byl teď? Takže tam byl vlastně, tam byl obratnovej a pak tam byly 4 siláci, jestli se nepletu. Už mi dal level, ale už mi dal level. Má úplně super zvuk ten štětec. Já teda neumím napodobovat zvuky, takže... Hej, samý goldy. Co? Hej, zlovolný krůzokrálí, to je 78, je 88, 82 dokonce. 78 je vlastně na druhém. Ten už bude jako drsnější, ten už by mě i mohl zabít a myslím si, že mě i zabije, když ho nebudu trefovat. Takže mě zabil. Hajzl. Ty vole. A je dole. A hádejte, co padlo. Goldy. Tohle ten už mi dá level. Nedal ještě, to je dobrý. Hrdlořez jde 84. No vzhledem tomu, že jsem dal 90, tak by hrdlořez měl padnout taky. A ne na poprvé. Ty vole, tak s tím bossem jsem měl docela štěstí. Na což je padnul na poprvé ten boss. Pojď, ať to není na štěstí. Všechny atributy, je to dobrý. Takže to tam pak hodíme, až budeme mít gem. Teď to nepotřebujeme a tady už je co? Ježíš, tady už je 96. No tak, tady si jenom počkám, abych vám ukázal, jak to tady krásně nedám. Ježíš, to byla volavka, zkusíme ještě. Tak ne, sedu na to, to už až moc to bere. Já myslím, že si nepřišla nějaká nová zpráva. Zatočíme si tady avambu bambem. Jsem tady poctivě klikal. Počkej, já vám dám ten efekt, ať je to takový jako zábavnější, takový napínavý. Já jsem chtěl houby. Ale goldy, když padají goldy, nejhorší, když vám padají XP. Ještě šutry jsou taky dobrý. Ne, dobrý, šutry, teda. Ne šutry, ale dřevo. Šutry, jsem se vymodlil. Ještě na 2 roztočení máme. Co ty houby? Ne, XP ne. Co ty houby? Jednou houby, prosím. Tak prý ne. A dřevo. Tak jo. Tady musím zlepšovat to. Tyva, co tady postavím? Akademii rozhodně ne. Lotišnický spolek. Tak postavím magickou věž, aby jsme mohli vylepšovat pak ty vojáky. A podíváme se tady na to. 399, jo, to se hodí. Měli dát dobře na pohodu. 1. 10. Ty vole, mi dává za 212, jo. To stejně je haluzácký, že opevnění prostě do vás bouchá. Je na pohodu. Počkej, už to můžu vylepšit. Už to můžu vylepšit. Takže, na kolikáci mám silný tířů? Na 6 a mám pevnost 7, takže ještě jednou to můžu vylepšit. Vlčáku, slibuju ti, že to vylepším. A chtělo by to nějak víc těch šutrů, protože nějakýho jako zdařili. No, konečně, děkuji ti. Ukáž, poslední, 629, to se dá. Tak vylepšíme to tady. Kolik potřebujeme další? 32 000, 11 136. Jinak teď tady momentálně kutám. Hele, máme to free pokus. Tak jo, dáme ještě free pokus na piráta. Krvavýho nosáka. Tyva, dávám mu za 10 000, na 12, za 17, teda on dává mě za 17, on 2 bloky mi dal, takže on mi dá 2 bloky a to na úkor toho mi dá 2 kryty, super. Tyva, ale nemám úplně špatnou damage, myslím si, že jako teď, na něj mám méně HP, než by bylo potřeba, jo, což je nic moc logická věta, ale v pohodě. Tak jinak podíváme se, jak jsme na tom v cechu, máme už 618 rytířů, 55 level, což mi dost mrzí, že mám takový velký level. 5 rytířů, snažím. A kluci to tady pěkně drží, 11, 12, 13, 13. Momentálně jsme plní a sami vidíte, že tady jeden, jakoby dva lidi tu, nebyli míň jak 7 dní. Jestli třeba se někdo chcete jít a vlčák se rozhodne, že vás třeba veme, tak na základě toho třeba vás může vyměnit, nebo on je. Zkuste to, ale zkuste psát na vlčáka, protože já vás bohužel nevemu, já vás nedokážu jako nabrat, protože vidíte, já jsem úplně až dole v tom cechu. Gold Digger. Tak jo, tak bosíka jsme si dali, na příště už si tady připravíme dalšího bosíka, ten by mohl padnout, tak já bych řekl, že tak, no po eventu určitě padne, chtěl bych ho dát do 60 levelu, jinak tam toho bossa jsme dali teda na 50, což mi přijde už docela zajímavý. Ale furt to půjde dolů ty levely, takže opravdu ten zabiják pod 111, pod 110 level, ne pod 111, pod 110 level. Tak jo, doufám, že se videjko líbilo, pokud jo, tak to rozhodně ohodnoťte likem, budu za každý like rád, za každý komentář. Zkuste mi teda okomentovat, jestli chcete, abych vám četl vlastně tu poštu, tady už přišla něco od Dreamora. Ahoj, jsi Gilmour. Jo, jsem Gilmour, haha. Když koukáš na video, tak to vidíš. A budu se teda s vámi těšit u dalšího videa. Mějte se a zatím čus.